Přicházejí buď svatosti.
čas přihnala se vojska. Rozléhal se pláč, ale vojáci nedbali a lidí neutlévali. Dům od domu, dveře od dveří, vítání lidí se podává. Co je člověk? Jest otrok smrti? Pocestný pomíjící? Nad bublinkou lehčejší? Nad okamžení kratší? Nad sklou křehčejší? Nad vítr proměnlivější? Co je život? Posměch, bída, zimnice. Je jak labirint, do kteréhož z života přicházíme, po schodech smrti kráčíme.